Haleluja, nemožné se stalo skutečností a do pracek se nám dostala funkční verze Borderlands 2, ze které jsme vám mohli natočit video, a to je paráda, protože ani takhle ve skluzu není od věci si připomenout, jak famózně se dvojka povedla. Nejvíc pochopitelně záleží na tom, jestli vám sednul koncept načrtnutý v původních Borderlands, to znamená Diablo s bouchačkami a z pohledu první osoby, kterým se díváte na komiksový svět někde mezi Wastelandem a seriálem Firefly. Kvalit obou zmíněných kultů sice Borderlands nedosahovaly, ale pokud se vám střívaní pod taktovkou Gearboxu zažralo pod kůži, z druhého dílu budete unešeni. Je totiž prototypem pokračování, které možná na pohled neujíždí ze zavedených kolejí, ale v podstatě všechno, co ve hře je, dělá lépe. Na planetu Pandora se vracíte v kůži jednoho ze čtyř nových hrdinů a sami nebo s dalšími hráči pak čelíte zlovolné společnosti Hyperion a jejímu maniakálnímu předákovi Lucky Jackovi. Ten si v mezičase podrobil celou planetu, na které zároveň bují výskyt tajemného Eridia, po kterém pasou nejenom lovci pokladů. No a svého vlastního lovce si nově můžete upravit co do vzhledu, včetně odemykání nových skinů i v průběhu hry, ale hlavním tahákem jsou pochopitelně individuální schopnosti. Ty se tentokrát dělí do tří sloupců, umožňujících pestřejší formování svého hrdiny. S Extonem, který stejně jako Roland z prvního dílu disponuje kulometnou věží, jsem se soustředil právě na schopnosti zvyšující její kadenci a přesnost, a pokud bych měl na videorecenzi dvakrát tolik času, patrně bych se dopracoval až k věžím dvěma, navíc metajícím kolem sebe rakety. Specializace samozřejmě promlouvá do stylu, s jakým hrou postupujete dál, a ve hře více hráčů se schopnosti parádně doplňují. Ony totiž ty zkušenosti z tvorby a hlavně z hraní jedničky tvůrci znásobují na každém rohu, ať už se to týká spolupráce nebo solového hraní, a výsledkem je vypucovaný bojový zážitek, který má u každé ze čtyř postav odlišnou dynamiku. No a vypucovat se povedlo i samotný svět, který oproti původní westernové paletě najednou hraje všemi barvami, a ku podivu to nepůsobí nepatřičně, ba právě naopak. Stylizace tu funguje snad ještě líp než v jedničce a jednotlivé oblasti dávají dohromady soudržný celek, který je radost objevovat. To objevování má ostatně svůj smysl, protože Pandoru autoři nejenom vybarvili, ale hlavně její povrch prošpikovali nepovinnými úkoly, které vás co chvíli svedou na nějaké paralelní a často poměrně vtipné dobrodružství. Když třeba v dávno navštívené oblasti zcela náhodou potkáte čip zlovolné umělé inteligence, který se vás tak dlouho snaží zabít, až skončí ve vašem štítu, je to přesně ten typ koření, který hře pomáhá rozbít stereotyp, se kterým i takhle barevná přece jenom občas válčí. Came along and shoveled in with sperm in your hand. I created it. Might be the worst. A kdo už měl z Borderlands tu čest, tak ví, že ksichtu ostatně mají i samotné zbraně, kterými vás hra opět od prvních minut zahlcuje, a jejich všelijaké kombinace jsou často k sežrání, kterému napomáhá i možnost se v inventáři zbraněmi libovolně kochat. V tu chvíli vidím sebe sama před 20 lety, kdy jsem si doma bastlil plastikové pistolky jednu na druhou za účelem vyrobit nějakou ultimátní megazbraň, a myslím, že vidět tehdy něco takového, už bych tu čelist ze země nesebral. Dnes jsem samozřejmě dospělý a uvědomělý herní kritik, takže u Borderlands jenom decentně vrním blahem. Dvojka totiž aspiruje na stejnou pozici, jakou třeba ve Hvězdných válkách okupuje Imperium vrací úder. Rozšiřuje obzory fiktivního světa, zahušťuje jeho atmosféru a je hlavně po čertech výborná.
Ghost of Bandit. I love you! I love you so much! That was kind of weird.